Zajímali jste se někdy o to, odkud pochází vaše oblečení? Lidé pracující v této továrně ji nesmějí opustit po 6 dnů v týdnu. Pracují pod velkým časovým tlakem a bez bezpečnostních opatření. Nouzové východy jsou často zamčené. Každou chvíli dochází k úrazům. Pokud chcete být lépe informováni o tom, jak bylo vyrobeno vaše oblečení, zjistěte, co se dá dělat a zapojte se na www.pravidlaprobiznis.org.